Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete jednoduše napsat U s čárkou. Pokud na vašem počítači používáte českou klávesnici, stačí vám na vaší klávesnici stisknout tuto klávesu pro čárku a následně napsat U. Jak můžete vidět, tímto se nám napsalo U s čárkou. Pokud používáte jiný jazyk klávesnice, tak na vaší klávesnici stiskneme a podržíme levý Alt, a k tomu na numerické klávesnici napíšeme 0, 2, 5, 0. A opět, jak můžete vidět, tímto se nám napsalo U s čárkou. Kdybyste tímto stylem chtěli napsat velké U s čárkou, stačí, když na vaší klávesnici stisknete a podržíte levý Alt a na numerické napíšete 0, 2, 1, 8. Tímto se vám napíše velké U s čárkou. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.